Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa po delší době. Budeme se podívat, kde teď bydlím, to znamená na Strahovské koleje v Praze. Abych to trošku uvedl, měl bych říct, že ty koleje pocházejí z 50. let 20. století. Podle toho to vypadá, abyste nebyli moc překvapení. Je to teda ze socialistické éry, jejího začátku. No však to uvidíte. Tohle je blok, ve kterým já bydlím a je tu 7 dalších, které vypadají skoro přesně stejně. Tady vidíte, co se dá použít místo závěsu, hlavně alobaly teda, ale ta vlajka nám naznačuje, jak to bude vypadat uvnitř. Tohle je chodba v našem patře. Vznikla stejně jako celý areál v 50. letech a zřetelně se na ní projevuje duch tehdy probíhající kolektivizace a totalitního režimu. Ještě krátký pohled na schodiště s jednou přebytečnou postelí a jdeme do pokoje. Nejdřív vám ukážu celou místnost a pak se společně podíváme, co tu všechno máme. Tak, snad jste se vynadívali. Teď se teda vrátíme ke dveřím. Začneme tady skříňkou nahoře. Pod ní je velká šatní skříň. Na jejich dveřích jsou věšáčky, které jsem dal některý z našich předchůdců. Velké dvoukřídlé dveře. Tady je zbytek nějakého starého jízdního řádu. Nad dveřmi máme vlastní jističe. Vedle dveří je kus nábytku nazvaný botník, jinak je to skříňka na všechno, jak můžete sami vidět. Tady máme varnou konvici a vedle ledničku, to obojí přivez můj spolubydlící. Podíváme se taky dovnitř ledničky, ale zatím toho v ní moc není. Tady je postel spolubydlícího a naproti je moje. Tahle část nábytku se oficiálně jmenuje peřináč a její vršek slouží jako stolek. Hned vedle mám přikryté klávesy, já je odkryju, abyste mi věřili. Potom tu je židle, stůl, ten funguje i jako sušák na ručníky. Ten stolek se trochu vyklá, ale na tom videu to není moc vidět. Vedle je stůl mého spolubydlícího, chybí na něm černý notebook, který si odvezl s sebou domů. A tady chybí jeden bílý notebook, který jsem si ještě nepořídil. Taky tu máme topení, tak snad zimně nezmrznem. Ještě jedna skříňka a teď se můžete vynadívat na celý pokoj z této strany. Abych nezapomněl, na stropě jsou zářivky, jsou zajímavý tím, že hrozně dlouho trvá, než se rozsvítějí. Teď se budeme podívat k oknu. Tyhle závěsy jsem dovez já, jsou celkem decentní, žádný sovětský vlajky tu nemáme. Ty záclony tu teda byly. Musíte teďka chvilku počkat, než otevřu okno. A taky vám nabídnu pohled na díru v jednom ze skel. To druhé naštěstí dobré. Nedokážu si moc představit, jak ta díra vznikla, protože to je normální sklo, i když doví. No, parapet je trochu oprejskaný. Tady vidíte hřiště, to je dost moderní část areálu a výhled na sousední blok. Zkuste najít 10 rozdílů. Ještě se spolu půjdeme podívat na některé zajímavé detaily toho pokoje. Šatní skříň už jsem otvíral, na tom není nic zvláštního. Zajímavější je ta malá skříňka, protože tu zavřít není nic jednoduchého.
Tady je ta skříňka na zdi dokonce zamykatelná, ale ty dvířka teda nevypadají nejlíp. No, jsou trošku nakřivo. Aby jsme neskončili negativně, tady ještě vidíte nejluxusnější věc na celém pokoji, krabičku s 2 konektory RJ45, která nám nabízí 100 megabitové připojení k internetu. Akorát ten kabel se musí táhnout přes celou místnost, po zemi samozřejmě kudy jinudy, až ke stolkům u okna, na které si asi většina lidí dá počítač. No a to už je opravdu všechno. Tak, teď už víte, kde přes pracovní dny bydlím. Dále bych ještě doplnil, že i další videa ode mě budou v češtině s anglickými titulky. Doufám, že vám to nebude vadit. Českých videí na internetu málo, tak si myslím, že přece jenom je nás 10 milionů, tak si to zasloužíme. A pokud vám to vadí, tak se na ní nadívejte. Na tom internetu je spousta jiných videí v angličtině, takže pokud nestíháte koukat na obraz a koukat se současně na titulky, tak si vyberte nějaké jiné video. Ale taky se můžete podívat, jak to musíme u mnoha filmů praktikovat my, protože u mnoha filmů se dubbing nedělá, pokud to nejsou vyloženě velkofilmy. No a na co se můžete těšit dále? Vybalování MacBooku, to už teďka snad nebude dlouho trvat, tenhle týden by měl být Leopard, ale ještě se objevila zpráva, že v první půlce listopadu by měly být nový modely MacBooku, tak uvidíme, jak to s nima bude. A pokud bude hezký počasí, tak se třeba společně budeme moct podívat do okolí těch strahovských kolejí. No a to už je pro dnešek všechno.